Tak hele. Ne, koukejte na mě, tak já vám nic nedám ani zrní, já nemám tolik peněz, já nejsem milionář. Vypadáte jako křečkové byšmejdi. Jestli mi něco sežerete, tak vás dám do krabice a hodím vás do kontejneru. A přestaňte mě štvát, já za to nemůžu, že si neumíte najít potravu, vyšmejdi blbý, hodím vás do popelnice, jestli mi pokousáš stan, tak tě zatknu a bude to tvůj problém a už běžte pryč, běžte si otravovat někam jinam, jste tak retardovaný, že nevím, co po mně chcete, já za to nemůžu, já vám prostě nic nedám. A nežerte furt, nenažranci. Ten stan nebyl zrovna levný, tak běžte do prčic. A přestaňte se chovat jako stádo opic, ty vole. Já se zblázním. Tak je to normální. A nečum, a ty kice nechoď, stejně tě sežere.